Dobrý den, dneska to bude historie obce Černovice, ležící poblíž Kunštátu na Moravě na Planensku. První zprávy o obci pochází z roku 1286, kdy se zde připomíná místní farám spolu s kostelem svatého na křtitele, který podle údajů založil tehdejší olmoucký biskup Bruno ze Schoenbergu. Od roku 1455 patřila obec k hradu Louce, od roku 1496 spadaly pod pernštejnské panství. Zdejší kostel, již zmíněný, zasvěcený svatému Janu Křtiteli, byl v roce 1778 pro nedostatek věřícím zbourán a v roce 1780 byl vysvěcen už nový kostel. Naštěstí se z původního kostela zachoval památkově chráněný zvon ulitý roku 1570, kterým si můžou obyvatele poslechnout vždy při zvláštních příležitostech. Přeji hezkou sváteční neděli. Nashledanou.